Čau, zdravím tě u nového vlogu, protože jsme se s Jiříkem rozhodli, že pro vás budeme natáčet i z akcí a z hraní, protože nejsem úplně diskotekový DJ, to někteří ví, a spíše se zaměřuju na různé závody a turné a tady ty věci a rozhodně škoda se o to nepodělit, takže dneska se nacházíme v Polsku, teď je nějakých 9 hodin ráno, show je až v 9 večer, takže máme dneska spoustu příprav, spoustu chystání, protože se musím zesynchronizovat s celou tou show a hlavně vystupujeme v hale pro několik tisíc lidí a bude to extrémně našlapané, takže jdem na to. Že nám to zvedne, ne? Ahoj Jiška, čau čau, my jsme už tady. Do kanceláře? Dobře. Dobré, tak zatím pa. Przećwiczymy sobie to już potem na arenie, będzie mamy czas, wiesz, powiedzmy jak skończymy treningi nam do 14. Prawie jedem witahem do trzeciego patra, co jest najwyższe miejsce tejże areny. A właśnie przímo na górze budu mieć DJ-ski pult, także uvidím kompletnie na celou tu halu. Dneska to bude podle mě hrozně epické, bude tam fire show, ohňostroje, freestyle motocross, MTB, BMXa, brusle, skatey, všechno, takže rozhodně na co se těšit. Dobré, bardzo, hej, idem. Což je i vidět. Myslím, že Iška říkala, že nějaké 3 roky je postavena, takže je to tu všecko moderní, čisté, hezké, super. A hlavně je to kousek od Ostravy, což jsem ani nevěděl. Tak, počkej, musíme najít. Dáš si nějaký hambáč nebo něco? Ne. Hamburger? Nie? Dobré. Teď z vrchu to bude vypadat malé, ale až půjdem dolů, tak pochopíš. Piątka. Co na to říkáš, Jiříku? Má to, že? Tam uprostřed je lajna na BMX a skate a tady ty věci. Tady budou krosky a 4 kolky. A tady hraju. Máme dobré místo, ne? Jako VIP listky celkem, ne? Dá se. Tak jo, jdem se podívat dolů, protože tady odsadně je to super, ale dole je to obrovské. Už právě teďka trénuje 1 4 kolka. A ten dopad tam dole, jak je ta ještěrka, tak byl tak, kolik Jiříku, 3 metry posunutý? To ano. A on pořád skáče a se to posouvá dozadu, takže docela ďábel. Pojďme se pojďme, že on skočí teď. Yes. No a ta rampa, jak on skákal, byla mnohem blíž. No tak za úrovní té ještěrky ještě, no. Posouvá si to, nebojí se. Tak jdem dolů. Na to Jiříku? Jdem na to. Ten dopadek je obrovský. Pojďme se podívat dál. Tady je ten odpal, jak jsme o něm říkali. Ten je posunutý pak o 3 metry dál. Vůbec se toho nebojí. Jiříku, půjdeme se pátat nahoru? Nahoru nepůjdeme, ne? Jo, ne? No? To jsou nepříjemný pocit, ty schody. Ty schody jakož se celkem prohýbají, no? No, asi jsem rád, že stojím za DJ-ským pultem, protože tohle je fakt masakr.
Já nevím, jestli v Česku bylo vůbec něco tak velkého, nějaká taková akce. Hlavně tady bude zesynchronizovaná fire show, ohňostroje, tanečnice, čtyřkolky, motokrosky, všechno bude skákat dohromady. Vlastně bude to celé tak, že je to rozdělené ta hala na červenou a modrou a bude to battle, takže červení battle oproti modrým. Podle mě je to super koncept. Tenhle frajer, jsme stali nahoře s Jirkou, tak vyskočil a ještě si podřazoval ve vzduchu. To je celá ďábel. Pojď, musíme jít na rozpravu. Máme teďka rozpravu, ať rozprava, si nachystáme věc. Rozprava, zprava. No, ty hliníkové smrtky nejsou úplně v topu. Dá se. Všimli jsme si teďka vlastně, že i ty skoky jsou rozdělené, červený a modrý. Takže celá ta hala je prostě situovaná tak, že to bude jeden velký battle. Já jsem na to hrozně zvědavý, hrozně moc. Pojďme na tu rozpravu, ať to všechno stihnu. Big fight! Hej, hej, hej! Tania, ne? Mafia! Je Enzo! Hej kámo, co zrobíš? Chceš si zraklit? Jdu se zraklit. Jdu ukázat Erikovi, jak se jezdí, protože... Jde konečně něco dělat. Erika tady pozvali na show. A když skákal, tak si pokák, no. Eriku, kam jdeš? Už jsi v chráničí? Co? Už jsi v chráničí? Jo, jdem na to, dobré. Kolik času mu dáte, než se zrakli? Cože? Kolik času mu dáváte? 10 minut. 5? OK. Co? To jsou? Dívej, teď auto. Zajmeme mu tady neprojedno. Musíš bunny hopu, nem hopu. Dobré, tak. Já bych chtěl tu zatáčku pořadit. A tam bych chtěl přeskočit, jenže mám strach, že se netrefím. Tak, já to nemůžu. Co? Přizněj se, po kolika rokách jsi na kole? Minulý týden jsem byl, jsem dal 50 km po kopcích. Já jsem vám zabil malou holčičku kvůli tobě. To bych ani já nehetoval. Ta noha dole, co to bylo? Noha dolů, lopata na záda. Tak ty si běhá... Makar tě zabije, vole. Kámo, ty si běhá slá hvězda, ty vole, to už je jedno. Už to hoď do koše prostě, jdeme. Pojď. Pověz to na hřebík. Pojď, Eriku. Jenom abyste chápali, jak to celé funguje, tak i tyhle videa celé jsem točil spíš jako backstage, abyste viděli, jak je to technicky náročné, co se chystá, co se nechystá. Protože vidět report z akce můžete kdekoliv a my jsme si říkám rozhodli, že budeme takhle jezdit a uvidíte to jakoby z mého pohledu, jak to celé funguje. Zrovna tady na Freestyle Heroes je to tak, že vlastně mám pult přímo tady nahoře, hraju kompletně pro celou halu, hraju během show, takže ve se podstatě veškerá reprodukovaná hudba, která se hraje, tak jde ode mě. To znamená selekce hudby, musím si hlídat speakera a tak dále, spoustu dalších věcí. A s tím je i spojené to, že
tahle akce není úplně až tak o nějakém technickém hraní. Samozřejmě je to o efektech a o tady těch věcech, ale je to spíš o načasování. Vlastně mám kompletně celý list, ve kterém vidím, kdo kdy jede, jak kdo jede, kolik skáče skoku, co jde po čem. A tím se vlastně musím řídit. Tak jak jsem hrál na oktagonu, tak tady je to dost podobně. Mám vlastně v jednom uchu mám komunikátor, ve kterém poslouchám člověka, který říká, teď pojedete na ten, teďka bude pauza, teďka bude tohle. A v druhém uchu míchám tu hudbu nebo chystám se tam další tracky, takže je to docela technicky dost náročné a hlavně je na tom závislá i celá ta show, že bez té hudby to nefunguje tak, jak má na ty lidi. Takže teďka je zhruba hodinka do show, takže už jsem pustil hudbu, zatím tam hraje jenom nějaký set. Taky, nějakou vesničku tam pust! Nějakou vesničku, pořádnu, petku! Dobré. Dobré? Yes. Je to dobré? Je to to. Lidi chodí dovnitř a za 6-7 tam už automaticky pouštím intro pro prvního mladého předjezdce a celá show začíná. Tak jdem se na to podívat. Můžeme vidět, že teďka už se hala plní. Máme to tady úplně z první ruky. A hlavně to vypadá úplně jinak, když je to celé nasvícené, že? Plus tady budou ohňostroje, plameny, to všechno uvidíte. Vypadá to, že bude docela i dost plno, už se plní kompletně tribuny, takže to bude show! Je to dost náročné, jsme zjistili, protože na oktagonu na mě nebyly namířené bedny. Teda na mě jsou namířené bedny, takže ta komunikace je o dost těžší a musíme improvizovat trošku. Ale to se zvládne. Vyhaslý biker. Eriku, proč nejezdíš? Tak je pauza. Aha. Jak s tím Je hrozně důležité to vždycky udržet na úrovni tak, aby diváci si to užili a nic nepoznali. A my to nějak zvládli, takže my to dneska zvládneme. Je to za náma, právě jsme na cestě domů, nebo teda Jiříka vezu domů a já jdu ještě na další mejdan, jedu na Kopřednický Blesk, to je už taková moje tradice, tam jezdím, je tam vždycky super mejdan, ale co říkáš na dnešek, Jirko? Za mě super. Husté to bylo, že? Hlavně ta bugina, jak skákala, to byl blázen. To bylo šílené. To bylo šílené. Fakt bylo to našlapané úplně, naštěstí se nikomu nic nestalo, všechno proběhlo, jak mělo, lidi se bavili a já se těším na další Freestyle Heroes. Doufám, že se vám hlavně tohle video líbilo. Budem vám točit častěji takové videa, abyste viděli ty eventy a ty mejdany z pohledu backstage, z pohledu DJ. A doufám, že se někdy brzy uvidíme.
Tak jo, měj se hezky a zdraví tě DJ Lucky Boy. Čau! Fá! Bober na prako sa pneumatiky!